Tak v roce 2008 jsem hrál za florbalový klub v Vítkovice a hrál jsem za mužský A tým. Šampionát v Ostravě a v Praze jsem sledoval převážně z domova, jelikož jsem v té době byl nemocný, takže jsem podporoval naše hráče u televize. Moment, který mi utkvěl v paměti, byl asi zápas o bronz, kdy jsme smolně prohráli, ale určitě kluci odvedli superový výkon. Florbal to určitě ve mně trošku ovlivnilo, hlavně práce do budoucna, kdy jsem se chtěl dostat na budoucí šampionáty a jednou si určitě zkusit mistrovství v Česku. Když to srovnám, tak dnešní florbal je hodně rychlý a hodně kontaktní sport. Podle mě určitě se posunul velmi, velmi razantně, co se týče rychlosti a tvrdosti. Na mistrovství světa se těším jak po osobní, tak po sportovní stránce a očekávám podporu diváků a celého národa.